Neobvykle pestrou oslavu narozenin svého klubu připravili na 2. srpnovou neděli strakoničtí tenisté. 60 let existence tenisového areálu na sídlišti si připomněli atraktivním programem, ve kterém nechyběla ani ukázka slavné trofeje. Hlavním lákadlem tenisových oslav ve Strakonicích byl bezesporu originál Davis Cupu, který je už 2 roky v držení mužského týmu České republiky. Takzvanou salátovou mísu, o níž na kurtech celého světa více než století bojují nejlepší tenisté planety, na jich Čech přivezli rozloženou ve 4 bednách. Po sestavení všech dílů váží cenná trofej 105 kg a každý z návštěvníků si ji mohl zblízka prohlédnout a případně se s ní i vyfotografovat. Bylo to velké lákadlo i pro lidi, kteří třeba s tenisem přímo nepřichází pravidelně do styku. Tenisový den se ovšem neomezil jen na vystavení slavné trofeje, kterou do Strakonic doprovodili prezident Českého tenisového svazu Ivo Kaderka a nehrající kapitán Davis Cupového týmu Jaroslav Navrátil. Návštěvníci areálu, kterých bylo kolem 400, si kromě jiného také mohli vyzkoušet, jak rychlý mají servis, k dispozici bylo tenisové poradenství, ukázky vyplétání raket a křtilo se i nové logo tenisového klubu. Z hlediska budoucnosti strakonického tenisu je zejména důležité, že cestu k bílému sportu si zde v posledních letech nachází stále více dětí. Vzhledem k tomu, že i zájemci z řad dětí, kteří by chtěli začít trénovat tenis, tak je jich opravdu spousta, tak si myslím, že strakonický tenis má velkou budoucnost.